Nadešla chvíle, kdy vám odprezentuju konečně taky svůj level. Tady všude okolo právě co vidíte, tak tady bylo jenom moře. My to tady zasypáváme pískem a to z toho důvodu, že na tomhle místě vznikne něco, co nechtěl bych to hnedka teďka prozrazovat. Rozhodně nečekejte nějaký malý domeček. Poslední kostka, tamhle vidíte maják, jdeme nahoru, prohlídneme si maják trošku ze zhora, protože ten maják bude hrát velmi důležitou roli v našem videu. Zatím je to de facto opuštěný maják uprostřed moře, taková ta klasika. Byl by docela hezký i na nějakým kresleným obraze na zdi. Tady si připravím vlnu, protože to budu taky potřebovat. Aluminium nám předvede, co všechno se dá vykouzlit s obyčejným kyblíkem s vodou. Naplněný kyblík, když se pošle dolů, tak výsledkem je takovýhle krásný vodopád, který, jak sami vidíte, vypadá hodně efektně. Po práci je na čase chytat ryby, trošku se nasytit. A máme ji tady, ryba je chycená. Teďka zkusíme udělat speciální achievement, který zní tu rybu upíct, jo. Tak to asi nebude moc složitý, tak se do toho pustíme a uvidíme, jak to dopadne. Nevím, co to je, jestli to tu nějak nebo to takhle nepoznám, ale určitě to bude dobrý. Vezmu. Novida. Delicious fish, tak skvělá ryba. No a jsme u toho. Tohle je proces, jak jsem vám nastínil, budování monumentální stavby. Je to opravdu práce na dlouho, vyžaduje to opravdu spoustu oken. Já s tou chci udělat takový nějaký klasický americký mrakodráp, řekněme Empire State Building. V pozadí můžete vidět Robina a Caspar the Hero, staví si lešení. Myslím si, že jako tým jsme poměrně efektivní. Z fleku by nás mohli nasadit mezi nějaký úkáčka na stavbu. No tak a teďka tamhle vidíte, jak Robin spadnul dolů a roztříštil se o zem, ale to je taková naše osvědčená metoda, jak si doplňujeme zdraví. Tohle je překvapení, náhodou jsme hledali suroviny a před náma se objevila takováhle velká díra. Rozhodně to je místo, kde je toho k nalezení hodně. A teď je otázka, jestli velká díra je dobrá nebo špatná věc, ale to nechám, to rozhodnutí nechám na vás. No a tady zpátky zase u mrakodrapu. A pozor, pohyb rozhodně není bezpečný. Na každém rohu tady číhá creeper, nebo pavouk, nebo cokoliv, takže nedoporučuji vycházet neozbrojený. Teď si dopřejeme krásnej, ne, bohužel si nedopřejeme krásný východ slunce, protože tohle je ukázka, jak v Minecraftu se rychle změní počasí. Si skočím dolů, ale vypadá to krásně ten déšť, jako je to efektní, tady se můžeme podívat proti obloze. No a tohle jsem nečekal teda, zezadu creeper. Teď jsem se respawnoval, otočí na mě další creepři, jo, prásk. No, hnedka díru zaplaví voda. A tohle to je výhled za všechny prachy, jo, to je lepší než dovolená někde v Miami, prostě dovolená v Minecraftu, jo. Takovýhle výhledy, takovýhle scenérie, to hned tak nikde neuvidíte. Jelikož pravděpodobně v nejbližší době se k Niagarským vodopádům nedostanu, tak si dám ještě jedno sklouznutí. Aby to okolí toho mrakodrapu nebylo tak strohý, tak jsem tady vysázel spoustu kaktusů. Hnedka je to takový pestřejší. A zároveň mě tak napadlo, že bych ten mrakodrap mohl spojit tunelem s tím majákem, jo, udělat takovou nějakou zkratku. Ten tunel je vlastně důvod, proč já jsem celou dobu čas od času dostával nějaký ovce během hraní. Plánoval jsem právě, že z jejich kožichu, z jejich vlny udělám, že ji zbarvím s modrým lápisem a udělám takový okrasný kosky, který si ještě ukážeme. Ukážeme si to spolu s novým hráčem, kterého já vítám na scéně. Je to Roli. Říká se mu Epický Roland. Epický Roland, protože on hrával na PC scéně hodně Minecraft, byl tam adminem a v tom hraní byl tak dobrý, že se mu začalo říkat Epický. Roland je jeho jméno, takže Epický Roland. Takže já Roli ho takhle provedu po mrakodrapu, aby si to mohl pořádně všechno tady prohlídnout a jsem zvědavý, jak tady tenhle ten můj level docení. No, takže Roli, pojď se podívat.
taková příjemná exkurze. Musím říct, že Rolly se umí ukázat ve správnou chvíli, protože se ukázal v okamžiku, kdy ten level byl hotový, takže si ho může takhle rovnou prohlídnout. Nicméně, já si myslím, že Rolly bude přínosem a že nám za chvilku určitě taky něco předvede. Nějaký nápady. Aby jsme to prohlídli všechno, tak nesmíme zapomenout samozřejmě na střechu. To je taková moje chlouba, Robin už to zná. A je na čase, aby si to taky pořádně prohlídnul Rolly. Jsem si dávej. Tady taková anténa na střeše jsem dělal. No a podívejte se ta výška, jo, to je úplně z toho má člověk závratě. Jo, úplně. Kdo nemá rád výšky, tak může hodit šavly, jo, protože to, ta výška je fakt velká. Chlapi se dívají dolů, skočíme, já myslím, že jo. Já jako poslední. A je to tam. Tak, vyplaveme. Říkám si, když už máme mrakodrap hotovej, tak si uděláme vyhlídkovou jízdu jako v Disneylandu nebo na Matějský, že si postavíme takhle vlastně okolo koleje a budeme se projíždět a kochat se tou vyhlídkou. Tak, Rolly tady pomáhá. Je třeba, aby jsme dosáhli pořádného převýšení, to znamená, že si nevybíráme jenom rovinku a volíme jakýkoliv terén, ať to stojí za to. Tady už jsme takhle nahoře na té pláni, z které je krásná vyhlídka a z té povedeme ty koleje směrem dolů. Náš cíl je udělat uzavřený okruh, aby ty koleje se setkaly. Mimochodem ve sluchátkách nám tady do toho trošku kecá hráč, známý jako ultimátní krutan. Tady už se blížíme ke srázu. Tady bude třeba to nějak vyřešit a dostávám zprávu od Rollyho a už to děláme, že Rolly ho napadlo vlastně to přemostit, jo. A most je hotový, což mě přišlo docela dobrý nápad. A nic už nám nebrání, aby jsme trať vyzkoušeli. Takže epický Roland dělá právě epickou jízdu. Já na něm úplně vidím, jak si to užívá, jo. Tak. Robin tamhle pozoruje, říká si, kdy už na nějaký přijde řada, aby se mohl projet. Jediné řešení bude, že si uděláme vlastní vozejky, aby jsme se mohli projet všichni tři. Tak, je na čase, Robin už mi to hází, vozejky je hotovej. A myslím si, že je čas, aby jsme se taky projeli. Tak já zkouším, do protistěru to nejde, protože nemám dostatečnou rychlost a jedeme. Robin jede, Rolly jede a já jedu. Tři vozejky. To je parádní. Míjíme kaktusy, převýšení, jedeme pod mostem, přes poušť. A ta rychlost je teda obrovská, musím říct, jo. Tak a jsme nahoře, Rollyho most a se šup dolů. Fakt jak někde na Matějský. Kurva, zatracená kráva. No, dobrý. A už jedeme dál. Další kolo. Tohle si člověk fakt užívá, je to sranda. A tady jsme se rozhodli. Máme teda rádi science fiction a Rolly v tomhle som už má určitou praxi, takže jsme se rozhodli, že budeme trošku takový evokové, jako ve filmu Návrat Jedi ve Star Wars. A postavíme si doupě ve stromech, aby na nás nemohli creepři. Vypadá to fakt moc hezky. Jo, tady je taková pařezová základna. Rolly to tam sází. No, tak tady na nás nahoru opravdu nikdo nemůže. A jelikož začalo pršet, tak jsme si tady udělali takovou útulnou skrýž v těch korunách stromů. Hezký krásný výhled, takže úplně si tady člověk trošku užije i takovou tu přírodní romantiku. A se nám stmívá. Chtěl jsem říct naopak, se rozednívá. Jsem taky z toho Minecraftu zblblej. Takže creeper, tady vidíte, že creepři se dobývají a došli jsme k naší centrále, kde na nás čekalo spousta creepů. Creeperů, se ji přeříkávám. No a byli nadržený dát nám za uši, tak já jsem je dostal. No a epický Roland bere do zaječích. Táble zdrhá.